nějaký remix. Dobrý remix ode mě. Ovládáš štovka letající, do vzduchu letající, a jí vaštovku, a jí vaštovku letající. Že Ariel jí, vidí vrtulník tečakom, vidí teďka tečakom. Pozor, letí vrtulník, pozor, hugač letí ti do ksichtu. Hugagaga, hugaga, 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 hugaga. Hugač ti letí do ksichtu letající, hugač letající. Hugáč lítající, poprtěnej luk hugáč lítající do vzduchu. Vlaštovka žere Ariel, vlaštovka žere Ariel. Vidí vlaštovku, jak žere vaniš. Roblox gang. Vlaštovka lítající do vzduchu, vlaštovka letí do vzduchu. Pozor, vlaštovka letí vesí do vzduchu. Pozor, vlaštovka ti letí do ksichtu. Vlaštovka letí, pozor, poprděnej, vlaštovka letí do vzduchu. Vlaštovka letící do vzduchu. Děkuji za pozornost a nahrávám to Mr. Kuba.